Ahoj, já jsem David Voňka a pracuji v Alteryxu. A teď asi necelý měsíc zpátky jsem dostal na starost nový projekt, o kterém bych vám něco řekl. Alteryx se zabývá vytvářením systému pro zpracování dat. Je to nějaký jakoby no-code systém, který v zásadě tak. On si se dá svítit, že jo? Který v zásadě funguje tak, že v nějaký desktopové aplikaci si kreslíte takovýhle flow, kde řeknete, tady si odsaď si vezmu tabulku a teď tady si z ní vyberu sloupečky, jo? Řeknu, že chci jenom tyhle sloupečky a teď tady si řeknu, že chci jenom data, který odpovídají nějaký podmínce, ty mi tečou tímhle potokem a ty data, který neodpovídají, tečou tímhle s tím potokem a takhle si to hezky stavíte a nakonec si z toho necháte udělat koláčový graf. Ten způsob, kterým to funguje, že vlastně tady v tomhle tom bodu se vezme ta tabulka a celá se natáhne do toho našeho takzvaného engineu, do paměti. Jo? A teď ty věci po těchhle z těch linkách tečou rekord po rekordu, jakoby řádka po řádce a v paměti se nad nima vlastně probíhají ty operace, jakoby redukce na nějaký počet sloupečků a redukce počtu řádek a potom tisíce, já nevím, těch toolů, těchhle z těch takzvaných toolů jsou já nevím, třeba 100, to je jedno. No? A to, ten projekt, kterým já se teď budu zabývat, který je celkem zajímavý, celkem jako logicky se nabízí, že místo toho, aby se prováděly tyhle ty jednotlivé kroky, tak aby jsme se jakoby podívali dopředu a pokusili se to zkompilovat všechno zpátky do toho SQL, jo? Místo toho, aby jsme vlastně z té databáze, pokud teda tady tím zdrojem je databáze, tak místo toho, aby se vytáhla celá ta tabulka, tak aby se tam tím poslal jakoby select jenom ty sloupečky, které jsou tady a jenom ty řádky, které jsou tady. A tady teda logicky by vznikly dva jakoby select příkazy, jeden odpovídající téhle z té linii, druhý odpovídající téhle z té linii. To je zhruba to, co jsem říkal. Samozřejmě takový cíl těchhle z těch operací je, aby to všechno probíhalo víc blíž těm datům, že aby veškerá výpočetní složitost, aby se tlačila na místo, kde jsou ty data, trošku podobným způsobem, jako tady kolega ukazoval s tím Neo.js, to je vlastně podobná myšlenka, že jo, dostat ten krumpáč k té hoře. To úloha, kterou teď řeším a která má v sobě spoustu problémů, oni ty flow jsou jako reálně, oni se mnohem víc větvějí, jo, i na tom omezeném množství vlastně těch operací, které používáme, tak oni se dovedou jakoby slejvat dovnitř, slejvat ven. Takže jakoby čím je to složitější, tím těžší je postavit a tím větší množství těch selectů se z toho staví, při té kompilaci jsou problémy s tím, že SQL má svoje speciální chování, třeba všechny ty filtry odpovídají třístavové logice, že jo. Znamená, že mám někde podmínku x je menší než 10, tady jakoby v tom světě a Alteryxem, tak se bohužel nepřeloží na where x je menší než 10. Jo, tamhle to musí to být where x je menší než 10 and x is not null, nebo jo, prostě musím se nějakým způsobem vypořádat s těma nulama. Tak jo, myslím si, já to všechno říkám off, neúplně tak, jak mi jdou ty slidy.
pochopitelně na sebe nesedějí funkce, že jo, máte ty funkce, které máme my, a teď ty funkce, které má to SQL, nejsou jako úplně stejný, ty menší než větší než ano, ale potom ty date timey a všechny tyhle ty posuny jsou samozřejmě v každé databázi jinak a ještě jinak, než byly v tom standardu Alteryxem. Ta práce vlastně spojená, nebo snažíme se ji dělat, takže vlastně teda dopisujeme extensiony do těch jednotlivých databázových systémů, jo, aby teda uměli udělat všechno to, co my umíme udělat v tom C++ kódu, do jaký míry to bude nebo nebude fungovat, není v tuhle chvíli úplně zřejmý. Tu sílu té databáze samozřejmě dovedeme taky zvětšit tím, že využijeme nějaký stored procedures. A nejsem nucený generovat jenom jeden nějaký obří select statement. Samozřejmě jedním z těch cílů je rychlost. Já si nejsem úplně jistý, protože třeba já si nejsem úplně jistý, jestli to vždycky pomůže, jo, protože máme tady v tomhle případě se sice táhne celá ta tabulka z té databáze, ale vytáhne se jenom jednou, jo? Ale já když to rozložím po těch větvích, tak vlastně do té databáze budu posílat 12 selectů, každou odpovídající jednomu tomu, jakoby za, ne, 8 selectů, každý odpovídající jednomu tomu zakončení. Takže tam je prostě otázka empirická, jestli takováhle věc vlastně nakonec bude, nebo za jakých podmínek bude rychlejší. Z mého pohledu, já jsem na tomhle tom začal teď pracovat, takže žádný zakončení to v tuhle chvíli nemá. Pokud někdo jste někdy dělal něco podobného, tak bych o tom samozřejmě rád se od vás dozvěděl, a to je všechno.